Začne nám Jan Kořánek, pan Vojtěch Kopecký, Štopl, Krušina, Burda, Ladislav Jok, Radek Pšenica a David Hadáček. To jsou závodníci ty skupiny. Takže začínáme na 150 kg. Činka je připravena. Jan Koňárek, 150 kg, tělovýchovná jednota Olympia Zlín. Takže platný pokus, platných 150. 155 na činku pro Vojtěcha Kopeckého z tělovýchovné jednoty Svitavy. Takže činka připravená, Vojtěch Kopecký a jeho základní pokus 155 kg. Naložíme 165 kg pro Martina Štopla z Fitness Gym Olomouc. 165 stojany na devítku. Takže činka je připravená, Martin Štopl může předvést svůj základní pokus. Takže Martin Štopl na 165 kg na základu. Viděli jsme krásný dřev, ale 2:1, ale platný. Takže 2:1, tam jednomu rozhodčímu se nezdala hloubka. Je třeba na tom pracovat. 165 nám zůstává, stojany 12. A Pavel Krušina z tělovýchovné do Svitavy, takže běží čas. Pavel Krušina má naloženou činku, 165 kg. Upozorňuji závodníky, že po ukončení dřepu bude cca 30-minutová přestávka na změnu podia, na občerstvení a tak dále. Takže jsme viděli krásný dřep, co na to rozhodčí. Takže díky hloubce neplatný pokus a 175 na činku pro Tomáše Burdu z Performance Powerlifting Ostrava. Takže 175 kg stojany na desítku. Ještě jednou upozorňuji závodníky, že mezi dřepem činka je připravená, 175 kg pro Tomáše Burdu. Takže ještě jednou, mezi dřepem a bench pressem bude cca 30-minutová přestávka. Upřesníme po ukončení závodu ve dřepu. Nyní Tomáš Burda, základní pokus 175 kg. Takže byl to krásný dřep, hladce zvládnutý, ano, ohodnocen platný pokus
a pojďme nahoru. 200 kg. Na 200 kg nám začne několik závodníků. Vidím, že si nechali naložit tuto hodnost. Teď 3 závodníci, a to 3 domácí závodníci. Jako první nastoupí Ladislav Iok. Činka je připravena, takže Ladě může na činku. Poté tu samou hodnost vyzkouší Radek Pšenica a pak ještě David Hadáček. Takže 3 závodníci na 200 kg, jako první Ladislav Jot. Laďo, máš naloženo? Ještě bys tam mohl dojít a dřepnout. Máš na to cirka 37 vteřin. Ty neprodlužuj to, spěcháme. Jeden. Takže viděli jsme platný pokus, hmotnost zůstává, jeho oddílový kolega David Hadáček se pokusí o tutéž hmotnost. Činka je připravená, běží čas Davidu Hadáčkovi. Radek Pšenica, Padně koukám na monitor. Takže Radek Pšenica, 200 kg. Takže viděli jsme neplatný pokus. Ještě nám zůstane. Upravíme výšku stojanou. A nyní David Hadáček z Kolbertu Vítkovice. Takže činka je připravena pro Davida Hadáčka. Platný pokus. A na činku 205 kg. Stojany nám zůstávají na třetí. 205 na činku. Máme činku připravenou. Petr Krušina ze Svita může nastoupit. Hmotnost 102,5 kg, na čince 205, prakticky rovný dvojnásobek chlapa pod činkou. Takže technická chybička, samozřejmě neplatný pokus. A na činku 207,5 pro Jakuba Přibyla z Iron Warriors. Takže činka je připravená, Jakub Přibyl, jeho základní pokus na 207,5 kg. Hmotnost závodníka 90 kg. Takže viděli jsme krásný hladký dřev, platný pokus a máme tady druhou sérii
dřepů v této skupině. Jako první nastoupí Jan Koňárek na 162,5 kg. Takže vidíme rychlou práci nakladačů. 162,5 je na čince, prava Stojano. Činka je připravená, zahajujeme druhé pokusy. Jan Koňárek z Olympie Zlín. V prvním pokusu zvládl 150, vidíme nárůst o 12,5 kg. Takže vypadá to pěkně, co na to rozhodčí, máme platný pokus. A na činku 165 kg. 165 pro Vojtěcha Kopeckého ze Svita. Stojany, výška 11. Činka je připravená, Vojtěch Kopecký může nastoupit. Na čince 165 kg. V základu zvládl 155. Vidíme, že si nechal naložit o 10 kg víc na druhý pokus. Platný pokus, 165 nám zůstává, výška Stojanu taktéž. A, pardon, už to vidím, Stojan 12. Takže činka připravená, Pavel Krušina ze Svitav. Pokus se o stejnou hmotnost základu neuspěl. Podíváme se, jak vlastně dřepne tuto hmotnost po druhé. Nevím, nepamatuju si, co se tam stalo. Krásný dřep, co rozhodčím. 2:1, platný pokus. Takže ještě hloubka. A 180 na činku. 180 pro Martina Štopla z Olomouc. Takže činka je připravená. Martin Štopl, jeho druhý pokus na 180 kg. Na základu byl úspěšný na 165, takže vidíme, že si nechal naložit rovných 15 kg navíc. Vypadá to dobře, co rozhodčí. Platný pokus. A na činku 187,5 kg pro Tomáše Bodu z Performance Powerlifting z Ostrava. Takže 187, výška stojí 10. Tomáš Burda má připravenou činku, může nastoupit ke svému druhému pokusu. Na základu byl úspěšný na 187,5 kg. Takže
se rozhodčí 2:1, platný pokus. A nyní 210 kg. Na 210 se představí opět 3 závodníci. Jako první to bude Radek Pšenica, domácí závodník. Činka je připravená. Radek Pšenica 210 ve druhém pokusu. Na základu neuspěl na 200 kg, přesto si nechal zvýšit hmotnost na 210, takže uvidíme, jak se popere s Činkou ve druhém pokusu. Zahloubku 2:1, neplatný pokus. 210 nám zůstává, upravíme výšku stojanu. Na Činku nastoupí Patrik Krušina ze Svita. Takže Činka je připravená, Patrik Krušina, jeho druhý pokus. Vidím, že i on neuspěl na základu na 205 kg, přesto si nechal zvýšit Činku na 210. Uvidíme, jak se popasuje s Činkou nyní, v případě, že by dnes nedal. Vystavuje se bez riziku, že se nemusí zapsat do soutěže, ale je to lehce zvládnuto. Opět asi hloubka, neplatný pokus. A nyní 215 kg pro domácího závodníka Vladu Joba. Stojany na 11. Činka je připravená, Ladislav Jo, 215 ve druhém pokusu. Základem zvládl 200 kg, vidíme nárůst o 15 kg. Pokus, 215 zůstává, nastoupí David Hadáček, oddílový kolega, upravíme výšku stojanu. A Činka je připravená, David Hadáček, 215. Vidím, že Vítkovičáci jsou asi domluveni, všichni začali na 200, postup o 15 kg. I on měl 200 základ dobrý, teď má 15 nárůst, takže uvidíme. Takže celkem hladce, co na to rozhodčí, platný pokus. A na Činku naložíme 220 kg, stojany na osmičku, na které nastoupí Jakub Přibyl. Iron Warriors. Činka je připravená, Jakub Přibyl, jeho druhý pokus. Takže 220 kg, na základu 207,5 platných, nyní plus 12,5, takže rovných 220. A viděli jsme celkem pěkný dřeb a
Blatný. A začínáme třetí pokusy této skupiny. Takže 170 kg na čátku. Rozjíždíme třetí dřepy. Na činku nastoupí Vojtěch Kopecký, činka je připravená. Na základu úspěšně 155, ve druhém úspěšně 165 a teď ještě 5 kg nahoru, takže uvidíme, co 5 kg s ním udělá. Jde vidět, že 5 kg může být na síly závodníka, takže neplatný pokus. Na čince 170 zůstane, výška stojanu 14. Na činku nám nastoupí Jan Koňárek, takže činka je připravená, 170 kg Jan Koňárek, třetí pokus. Na základu 150 úspěšně, poté 162,5 úspěšně. Ještě 7,5 kg přidal, takže uvidíme. Takže uvidíme, co rozhodčí. Ano, platný pokus. Činka nám naroste na 180 kg pro Pavla Krušinu ze Svitav. Výška stojí 12. Takže činka je připravená. 180 kg, Pavel Krušina, jeho třetí pokus. Na začátku neúspěšně 165, pak to zopakoval a uspěl. Nyní přidal 15 kg, takže uvidíme, jak se popere se 180 kg činkou. Takže 2:1 platný pokus a na činku 190 kg. 190 kg pro Martina Štopla z SK Fitness Gym Olomouc. Výška stojí 9. Takže činka je připravená, Martin Štopl, 190 ve třetím pokusu. Na začátku 165 úspěšně, poté si nechal dát 15 navrch, takže uspěl na 180. A nyní ještě 10 kg přidal, uvidíme, jak zvládne 190 kg. Se nám 190 zůstane. Připraví se na ně Tomáš Burda, změníme jenom výšku stojanu. Činka je připravená, Tomáš Burda z Performance Powerlifting Ostrava. Jeho závěrečný pokus na 190 kg. Na začátku zvládl úspěšně 175, ve druhém 187,5. A teď si nechal přidat to nejmenší, co se nakládá, to znamená 2,5 kg. Uvidíme, jestli zvládne i 190.
To bylo krásné gesto. Takže 190 neplatný. A pojďme na 210 kg. 210 si nechal naložit Radek Kinca z Kolbertu Vítkovice. Tento závodník je ve svízelné situaci, protože dva pokusy nezvládl předtím. Takže činka je připravená, Radek Pšenica, 210 na potřetí, pojďme. A viděli jsme platný pokus. A nyní 210 zůstává, výška stojanu 13. Patrik Krušina z tělovýchovné Nipy Svitavy má před sebou ten samý problém předchozí. Činka je připravená, předchozí dva dřepy měl neúspěšné, takže musí se zapsat do soutěže, pokud chce pokračovat. 210 na potřetí a musí být úspěšný. A pojďme do toho, pohlídat si hloubku. Výborně, takže co na to rozhodčí? Platný pokus. Tak jsi to měl dřepat poprvé. 220 na činku. 220 pro Laďu Joba. Takže jsme viděli dva závodníky, kteří se na poslední chvíli zastali do soutěže. Nyní tu máme domácího závodníka, který je na to jinak. 200 základem, 215 druhý a teď 220. Činka je připravená. Laďo, je to na tobě. Nechtěl bych to mít na zádech. Takže jak říkám, základem uspěl na 200, pak si dal 215 taky platných a nyní 220 na potřetí. Takže dneska nad síly závodníka. Že neplatný pokus jsme viděli, zvýšíme hodnost na 227,5 kg pro Jakuba Přibyla z Iron Warriors. Výška stojan 8. Činka je připravená. Jakub Přibyl vidím taky, na základu zvládl 207,5, pak 220 a nyní ještě 7,5 kg přidává, takže 227,5. Bojovný pokus a platný pokus. A máme zde poslední dřep 230 kg pro domácího závodníka Davida Hadáčka. Takže na činku 230, stojany 13. Činka je připravená. David Hadáček
domácí závodník. Začal soutěž na 200 kg, potom přidal 15 a teď si nechal naložit znovu 15 nahoru. A viděli jsme vydřený pokus a 2:1 neplatný, takže asi hloubka. A nyní bude následovat přestávka půlhodinová. Já se podívám, jaký máme čas.